To je písnička, text je od Honzy Langstorfa, jo, to já se s tím nesodružím, ale někdo to naspívat musí, no. Když musíš, tak musíš. Čeho, když se to nahrává takhle, tak je to, jak to je vlastně vůbec? Jak se to potom tam projde? Ještě budeš chýt!
poděkovat Samu Hokincovi za zapíšený skalpu. Thank you.